Dámy a pánové, je mi ctí a potěšením, že naším prvním hostem je jeden z velkých českých spisovatelů, pan Ivan Klíma. Ivan Klíma u nás byl před asi 7 lety nebo tak nějak, nějakou dobu to je, ale patří se zopakovat, že je to jeden ze 3 nejpřekládanějších českých autorů, to platí pořád, myslím. Je to tak. Ale co jsem zjistil malinko s úžasem, že vy jste psali Krtečka. No to jsem. Pan byl můj soused. Pan Miller. Přes pan Miller. Aha. Takže tak jsme to domluvali přes plot vždycky. Jo. No, oni, to bylo v době, kdy jsem nesměl publikovat, a on je nabízel, že by mě prostě pod svým jménem ty Krtečky prostě mohl realizovat. Jo, že by se to mohl psát a on... A on mě dal honorář potom. A on by to kryl. Já jsem říkal, že bych naopak potřeboval, aby pod mým jménem něco mohlo veřejně se prezentovat, abych dostal pojištění. Ano. Jako spisovatel. A říkal, že to zkusí. A tehdy byl ředitel státního filmu, nebo toho krátkého filmu, který to dělal, byl jakýsi vlivný muž, který měl styky značné s tou partej a tak. A když mu ten Miller říkal, že teda by toho Krtka, jestli by to mohl, jak si pod mým jménem publikovat, publiko. On říkal, no tak ten Krtek by snad mohl jít. A skutečně to pod mým jménem vyšlo, všichni lidi žasli, mysleli, že došlo k politické změně. Jo. A dělali si naděje a tak, ale nicméně já dostal to spisovatelské pojištění na základě toho, že v televizi šel prostě Krtek. Čili Krteček měl pro vás vlastně v tomhle ohledu klíčovej ano, dopad. Ano, pamatuju si, když mě vedli k výslechu policajt, tak jsem nějak zmínil, že on byl jako přísný policajský, jo. A bylo to taková buzerace tam, brali mi prostě řidičák furt, no. Jo. A oni tam teda, aby mě ho zase vzali. A já jsem nějak zmínil toho Krtečka a on říkal, no vidíte, to byste měl psát. Jo, jako... Pořád, nic jiného. Tomu se věnovat. No ale, a jak dlouho jste to psal? No, já jsem to psal vždycky půl dne, ale jinak dohromady. Dohromady asi 2 roky jsem to dělal takhle, no ale... To má člověk za odpověd napsaný, to je pár gegů. Já vím, ne, ale a, že... No, on, pan no, Miller tak... si to stejně pak ještě něco dovýmýšlel, tak, ale on byl hrozně hodnej. To byl takový Krteček skutečně, no. Ale u vás je zajímavý, teď se slavilo výročí Charty, že jo? A u vás je zajímavý, vy jste Chartu nepodepsal, ne. Ale přitom jste byl jaksi zahrnutý mezi ty disidenty tradičně, ale vy jste vždycky byl zahrnutý na takových seznamech nežádoucích, bych řekl, až je to skoro obdivuhodný, a přitom jste si držel vždycky takovou zvláštní autonomii. Třeba Chartu jste nepodepsal, proč? Protože vy jste byl aktivní disident, že jo? Tak já jsem uváděl, jako, já jsem to dohod s kamarády, já jsem měl na starosti mimo jiný posílání věcí ven a naopak zase. Ano. Hlavní byla Jiřina Šiklová, která to prostě měla distribuovala, to, že jo? Distribuovala pro všechny. A já pro spisovatele a kolegy, které jsem to měl nějaký čas na starosti, já, tak jsem říkal, že bude lepší, když nebudu mít domovní prohlídku. Pak jsem tam měl spoustu věcí, které díky tomu tam prostě přežili a mohli se fungovat. Prosím? Že díky tomu to fungovalo, že jste dělal ten, že jste měl u sebe ten sklad, tak jste jaksi chtěl být ve větším bezpečí tím, že to nepodepíšete. No ale vždycky vás dávali na ty seznamy, to je taky zajímavý, ne? Tak já jsem to byl jako samozřejmě. No, ale třeba v tom komunismu, jak jste toho dosáhl? Jako, že jste se stal tak jaksi precizně vytipovaným, že vy ne. A přitom na druhou stranu vám začaly vycházet věci venku, že jo? To mě vycházelo co dobu, ale to šlo jako... Oni se jako vyptávali na to, když mě vyslýchali, ale co s tím měli dělat, no. Tak oni ty... Jaksi to byly věci, které nebyly politické, to byly povídky a hry, že jo, takže... Já jsem...
teďko čet knížku o Filipu Rotovi a ten vás zmiňuje několikrát, ale moc dobře tedy. A dokonce tam v jednom případě říká, že jste světec, že jste zařizoval právě tu podporu spisovatelům v Česku, ano. Ale po prvním roce, že sám sebe jste vyjmul z toho seznamu, že vy nepotřebujete pomoc, ale že potřebují ty druhý. A popisuje tam, jak jste překládal, když se poprvé on sešel s Václavem Havlem, takže vy díky vaší angličtině jste dělal takovýho tlumočníka. Čili vy jste měl styk se světovýma spisovatelema už v hlubokým komunismu. Jo, tak chodili k nám. U nás opravdu byl kdekdo. Tak jo. Sol Bilou a Arthur Miller a tak. Všichni tam mám fotky, jak sedějí. Mimo jiný tam se synem. To je bylo něco mladší tehda, ano. No. Tak sedí na pohovce tam. No ne, a to je ovnímu hodný, že vlastně na druhou stranu jste nikdy vás nedonutili k tomu to přetnout nebo přerušit, že to jste si udržel. Tak to... Já jsem si to nedal přetnout, no, tak oni se tak jako vyptávali, dávali jim najevo, že zřejmě je to všecko organizované nějakým tím CIA, nebo jak se to jmenovalo, že jo, tak, no, ale to nebylo, opravdu nebylo. Ne. To... A máte dneska pořád chuť psát? No už míň. Míň. Že jste malinko vypsanej, máte pocit? No ne, malinko, skoro úplně. A máte přehled, kolik jste toho napsal? Jako statistický to, takovej hrubej. Je to hrubej. Asi 6 polic. 6 polic? Ale takový. No ne, ale tak kolik je literatury? Ne, to jsou i překlady teda samozřejmě v tom. No, ale kolik je literatury, kolik je dramat, jestli to máte tak jako... No, myslím, že to asi 30 čísel, ale nevím určitě. Nevím to určitě, ale... Tak na to taky nejste fanda, na tu statistiku. No tak... No, oni to za vás dělají historikové, literární. Já si myslím, že bych to potřeboval, že mě to dělají. No. A vy, když píšete, tak píšete na počítači už? Ano. Jo? Proto už jste pokrokovej. No, to já jsem už od 80. let. Od 80. Já měl jeden z prvních soukromých počítačů. To jste byl jeden z prvních? Dostal... Ano. Byl už to česká klávesnice, poslal mi to pan Janov ze Švédska. Jo. Jako osobní dar teda. Takže já jsem opravdu jeden z prvních počítačů soukromých jsem měl já. A takže jsem byl z toho úplně nadšený. To bylo tak nádherný. Já jsem nemohl dospat, stával jsem v 5, jinak stávám v 7, já nejsem moc spáč teda, ale... Takhle, v kolik si chodíte lehnout, záleží? No tak okolo 11. Jo, tak, no, tak to jde, jsou lidi, co stávají v 5 a jdou si v 5 lehnout, takže... Oni si dají 12 a pak dělají ráno machry, že? No, ale dobře, takže jste stával brzo ráno, jak jste se těšil. Se těšil na ten počítač, no, to bylo krásný. No, to já pamatuju, ale já neměl tak dobrý, protože já měl takovou jenom náhražku. Ale pamatuju se, že Václav Havel to kdysi popisoval, jak dostal svůj první počítač taky a taky tak nábožně si to prohlížel, tak to v té době, ještě v té době to bylo podezřelý, že jo, pro komunisty. To asi jo, ale nevím, jako... Byste s tím neměl problém? Neměl jsem si, s tím jsem neměl problém. Protože vím, že Havlovi to nějak zabavovali a vzali si jenom klávesnici omylem. Já jsem to měl už dohromady, ale... No, jo, byste to měl v jednom. Ale tak vy jste patřil k těm, co s tím byl spokojený. Některý spisovatelé říkají, že to rušilo v tom uvažování. Ne, to mě jako... Vyloženě mě to bavilo, tak to... Jo? Tak to strašně to uspořilo čas, já jsem to furt... Škrtal, stříhal, zase lepil, že a teď najednou... A vy jste někde sám zmiňoval, že vy to hodně opravujete. Hodně, no. Jo? Hodně, no. Jako hodně znamená co? Třeba když jste psal sloupek pro noviny, třeba? No tak sloupek pro noviny je trošku nic jiného než román, ale i ten jsem předělával moc krát, ale to, když to je na jednu stránku, tak, no. Tak to jde, ale když to pak v tom románě, tak to je dobrý, že tam můžete jaksi... Editovat. Když to můžete prostě si hodit někam stranou, ten odstavec, když ho použijete znova, tak ho tam máte. Když, takže to a třeba Roman, jak jste to dělal? Že jste to napsal celý a pak jste se vracel k některým částem? No tak já jsem ho psal tak, jak to šlo za sebou. No, tak... No to chápu. No ne, jsou lidi,
že si to píšou třeba, napíšou konec, pak si napíšou prostředek. Jo. To jsou takový. No, já vím, že jsou takový, no, ale jedna z takových metod je ta, jak tím popisujete, že se to má psát, jak to člověka napadá, ano, to, lineárně. To dodal, ano. Ale mě a zajímá, neví, jak to dopadne. Jak to dopadne, ano. Ano, ano. Chvíle mají dokonce sám vynervovaný. Že? Ano, ano, ano. Máte nějaký rukopis, který máte odložený 20 let nebo 30 let? No mám, ale to je navždy odložený. Jo, jako to je definitivní. To jenom tak zpěty. No, kdy jste se na něj naposled podíval? No, asi před 60 let. No, nechtěl byste se tak na něj mrknout? No, tak já jsem se na to mrkal. Když to dám stranou, tak to opravdu už nebudu vytahovat, ne. No, takže byste to zkusil, znáte to, tenkrát jste na to měli nejpolet, nebo to může být inspirace pro něco nového. Ne, já myslím, že co se dalo použít, už jsem použil. Použil? No ale když to je hotový, tak to může být zajímavý přinejmenším tím, že jste tam zachytil nějaký kus času. Ale ono toho moc není, to ne. Mám nějaký takový, asi jedna povídka taková, člověk nemůže psát 680 jako psal v 50. No. No může, ale proč by to dělal, no, když je takový pojem jako vy, ne? To nevím, jaký jsem pojem, ale... Velký. Ale... No jeden z největších v Česku, to víte, ne? Ne, nevím. Já se... Tak já vám to slavnostně oznamuju. Nevím, jak to je dneska, ale vím, že to bylo před pár lety Kundera, Klíma a nejpřekládanější. A třetí... Škurecký. Ne, ne. To právě je tam zajímavý. Třetí je Patrik Kouředník. Ano. Záleží, jak jeho máme kdo agenta, víte? Záleží. Jsou lidi, kteří můžou mít třeba Pána Boha jako agenta. To je jiná věc. Musíte taky tomu ještě něco mu nabídnout, tomu agentovi, ale přitom záleží i na něm. No a kdybych já dneska byl mladík, zkuste si to představit, a řekl bych, pane Klímo, základní takový, co byste mi řekl, když bych chtěl něco psát? A myslím to vážně, jakože bych chtěl napsat něco jako spisovatel. A řekl bych, ale nesmí to být dlouhý, já si to nezapamatuju, tak takový krátký sdělení od člověka s takovou autoritou, jako máte vy. Já bych vám řekl, že se v tom nedá radit. To jste hodnej. Ivan Klíma! Vidíte, jaký jste pojem.